Výborně. Tak, největší společný dělitel tří čísel. Poprvé musím provést rozklad na součin prvočísel. Takže 420 rozkládám jako 2 krát 210. 2 krát 105. 5 krát 21. 3 krát 7. Takže číslo 420 se rovná 2 krát 2 krát 5 krát 3 krát 7. Druhé číslo, co budu rozkládat, 60. 60 děleno 2 je 30. 30 se dá rozložit jako 2 krát 15, 15 jako 3 krát 5. Rozklad na součin, tady vidím 60, je 2 krát 2 krát 3, nezapomenu na poslední prvočíslo, které mi zůstalo tady dole. Takže 60, 2 krát 2 krát 3 krát 5. A poslední číslo, které potřebuji rozložit, je 48. 48, 2 krát 24, 24 jde taky 2, 2 krát 12, 12 jde 2, 2 krát 6 a 6 je 2 krát 3. 48 je 2 krát 2 krát 2 krát 2 krát 3. 48 je tedy 2 krát 2 krát 2 krát 2 krát 3. A nyní hledám, protože je to společný dělitel tří čísel, co je ve všech třech řádcích stejného. Ve všech třech mám tuto dvojku. Zakroužkuji si. Tady dvojka, tady dvojka, tady dvojka. Ta, co není zakroužkovaná. Znova. Pětka. V prvním řádku, v druhém, tady není. Tak to nemůžu použít jako společný dělitel. Trojka. V tomhle je, v tomto je a tady je taky. Tak si můžu zakroužkovat takhle tuhle trojčičku. A poslední, co mi zbývá, je sedmička. Tady není, tady není. Takže největší společný dělitel je 2, to je tahle dvojka, krát 2, to je tahle dvojka, krát 3, což je tahle trojka. Neboli největší společný dělitel 2 krát 2 krát 3, 4 krát 3 je číslo 12. Děkuji.